ty vole, to si děláš srandu, ne? Radikale! A já jsem Maki a vítejte na dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme po extrémní dlouhý době Murder Mystery 2. Je tady s náma i Radikal. Chtěli jsme ještě stihnout teda to, že tady je velikonoční update. Ano, už je dávno po velikonocích, ale naštěstí ještě jsme to stihli. A bylo nám to již předtím řečeno, že je nic moc, tak jsme to jako nechtěli hrát v podstatě jako kvůli tomu, ale jako řekli jsme si, ok, tak to zapneme. Ale máme tady teda... Trošku mě mrzí, že vlastně tam je klasický to lobby, že jako nějak zvláštní, nový, vůbec tam nic nebylo, vypadalo to, jak kdyby bylo extrémně strašně starý, jo, třeba tři roky vytvořili ho právě teďka, nebo jak kdyby to byla úplně nová hra, jo, strašně obyčejně to vypadalo, což je dost nezvyklý zrovna. Jinak získáváš vajíčka, prosím. Vajíčka, jo, už ho tam vidím. Už vidím, máme tady různý vajíčka, už někdo zabíjí, tady někdo sedí. A jdu si tady pro... Tyve, nechtěla mě kuchnout, to bylo takový divný. Ne, ona mi sebrala to vajíce! Čoká jedna. To je zmetek. Tak... Takže tak, ale jako v pohodě. Jako celkem roztomilý vajíčka to jsou. Jo, jsou. Jako je to rozhodně aspoň něco zase originálního, že tady můžeš sbírat vajíčka. Jo. To mi přijde, je fajn. Rozhodně. Mě vždycky třeba mrzí, když jsem nějaký ten update, tak je tam spíš, že změní spíš ty coiny. Že vypadají třeba jinak, že jo, na zimu, nebo tak, nebo něco jiného, ty potvoro jedna s tímhletím. Hele, tam nejdu, tam se střílí, jo, takže na to se střílí. Tak, tohle je takový jako fajn, že teda sbíráte nějakou věc navíc. Já rozhodně se nebudu snažit o to, abych něco získala, protože to si budem... Věřím tomu, že tam je extrémní počet těch vajíček, abyste vůbec dosáhli na tu nejnižší nějakou možnou věc, kterou můžete teda získat. Rádo by zadarmo, akorát s tím, že to budete hrát 24/7, abyste toho získali extrémně hodně. Hele. Věřím tomu... Základní ano. Věc je teda za 122 EC, jich mám 14. Já taky. Není to moc, jakože to, co, kolik jich my máme, i zároveň i těch 120, dobře, to se dá získat, jo, když si zahrajete pár her, ale to je asi všechno, jo, jakože... Já zrovna to jenom koukám, mně ani nepřijde, že by byly nějak extra hezký ty skiny. A můžete získat jenom 20 vajíček za hru. To fakt, no tak to je trapný. Jo, tak to je úplně jako... trapný, promiňte, to si no. Musíte zahrát 6 her, 120 si říkal, že jo. Jo. 6 her, abyste získali první věc. No a musíš mít každou hru ty vejce. A musíš mít 20, ano. No. Že je úplně zbytečný, že jo? Ale aspoň i to rozdělí na baťůžek vajíček a baťůžek penízků. To je fajn. Ne, můžete mi říct, co tady ten šerif dělá, že furt jenom střílí a jako furt nikoho nezabil? Jdem se tam podívat. Vůbec nevím, co tam dělá, protože já jsem chcípnul. Jo, mě zabili. Takže... Jo, no, úžasný. Radikal asi tady taky chcípnul. Šerif už chcípnul taky, tak já si jdu pro zbraň. Kde je ta týpka? Oh, bože, miluju, když ta zbraň se strašně pomalu nabíjí. Máte to taky? Vůbec se ti nedivím. No, ještě jsem zašla do uličky, protože jsem neviděla, kam střílim. Nevadím. Týpka asi murder vyhraje, což vůbec nevadí. Získali jsme 20 vajíček, já se jdu teda podívat teda, co tam teda je, tak se tady pokecáme. Dobře, nožík, ten vypadá celkem hezky, proč ne? Ektoy, totálně zbytečný. Ježiš, chtěla jsem si to přiblížit, nemůžu. Ježišmarja, mrkvová zbraň, že je oranžová se zeleným tím po, no, tou rukojetí, nic moc. Bunny to jo, dobrý, spring, to je asi něco modrozelený, asi něco taky. Ten flavor vypadá celkem zajímavě, ale to musíte mít 3840 vajíček, no na to se zbláznili, ne? To je vlastně poslední věc, kterou můžete získat, takže já bych to rozhodně nezbíral. Ale kdo to z vás má, gratuluju, ale pro mě by to byla asi zbytečná věc, co si budem... Já tyhle ty věci, tyhle ty dvě, co mám, což je Dodge a Halloweenská číča, to mám extrémně dlouho a vlastně já to vůbec nevyměňuju. Takže tak. Máme tady další hru, 6% jsem Innocent opět. Vlastně nejsem si jistá, ale ani nová mapa tady už extrémně třeba nebyla ne, jako ne, přidaná. Ne, určitě ne. Což jsem no, si taky škoda. No, myslím si, že to určitě nová mapa žádná není, mám 9%. Ale jako... Blondýna jde za mnou, ne dobrý. Blondýna jde za mnou. A to si budem, jako je hezký, že vždycky na všechny... různý eventy, po Halloween, Vánoce, cokoliv jiného, tak je fajn,
že jakoby ten event vždycky stihnou. To je fajn, i třeba změnění to lobíčko, teďka to sice není, ale třeba, že nevymění ty hry, nebo hry. Mapy. Dobře, přidali tam třeba to, že jak tam máte ty zombíky nebo něco takového. OK, to je taky zajímavý, proč jo. Ne? Ale super, není to až tak častý, bych řekla. Venda si umřel. Jo, je to Kuba. Ano, tamhle vidím. A šerifa už zkouší zabíjet. Šerif to asi nezvládne. Šerif to nezvládne. Kuba se snaží jí kuchnout. Stále ale skáče. Kuchá, vůbec co to jde. A, už je mrtvá. Já bych tam šla taky, jenže víte, co je blbý? Já jsem zrovna na taký blbý pozici, kdy vlastně... Já? Tam budu muset dojít, protože mě teďka zabije! Ale chtěla jsem se pokusit prostě získat tu zbraň. Vůbec nevadí. To byla velice jako rychlá hra, že jo? Vůbec se nedivím. Co tady prosím tě děláte video? Co? Mi nic. Ježíš, mini radikál, to vypadá tak roztomile. To vypadá fakt, to tomhle tomu trošku závidím. Ani nevím, jako, jak se to dalo získat, ale... Nemám páru a vidíte, prostě nic. Chudý to je. Kuba nám vyhrál, gratuluju. Dneska se bych řekla, že jako ty murdrové jsou dobrý. A zároveň aspoň získá jako hodně XPček a peněz. A třeba teďka, jo, když se tak vezme, furt se vám tam dávají ty stejné hry, místo toho, abyste si mohli zahrát i něco jiného. Když tam jsou jako i nějaký teda jiný ty rádoby hry nebo mapy, kde se může dělat něco jiného, než jenom, že sbíráte coiny, snažíte se přežít, aby vás někdo nezabil. A přijde mi, že je na to strašně malá šance, aby se to tam ukázalo, což je prostě škoda. Jo, to určitě je pravda, ale ono je taky nejhorší to, že ta hra už je docela hodně stará, no a prostě... No ale furt to hra takových lidí, jako já se nedivím, nejsou žádné inovace. Je jako dobrá, neříkám, vždycky, když si člověk chce zahrát, tak je to úplně super, ale co si budeme, my asi jak už jí hrajeme prostě nějakých těch 6 let, tak už o to jevíme menší a menší zájem, co si budeme, myslím si, že jste si i toho všimli, ale tak ráda si to vždycky jako na to zahraju, pak to vlastně zajtím, že vlastně furt to vypadá stejně a tam jsme skončili, já jsem vážně, nech mě! Dobrý, dík. Ne, já myslím, že půjdeš po nich a že mě zabiješ. Já ti dám, že dík. To nevadí, no. Tak, tady máme Vendu. Já si aspoň se sbírám ty vajíčka, když je tady jako nikdo nezbírá, jo? To by bylo velmi dobré. A těch mám aspoň těch 20 a pak už začnu zase zabíjet, jo? Jo, dobře, to je jako velice dobrý plán. Jo, já nechám aspoň i taky ty lidi, ať si taky se sbírají. Ano, Egg Basket Full skvělý, takže úžasný, já jsem spokojený. A Maki mi určitě... No. Maki mi určitě i pomůže najít všechny ostatní další lidi, že? Sbírají vajíčka. Jo. Takže choď podle vajíček, to je dobrá rada, ne? To je pravda, jenže já nevím, jestli se mi ještě budou ukazovat, já mám takový dojem, že se spíš... protože jsou úplně všude. Tak dobrý. Hele, tak tam naběhni a máš to, vidíte, hele, tady jsem já, mám tam roztažený nohy a ruce. Kubo! Eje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 j, to bylo velice blízko, počkám na něj, Kubo! Ty jsi mě minule taky zabil, takže jako ano, jsem spokojený. Tady máme nějaký lidi, koukám, úžasné. Ale každý je spokojený, když někoho může zabít, každý. No samozřejmě, já se kouknu radši dolů, jestli tady náhodou se někdo neschovává. Tak, dobrý den. Ne, je tady hodně penízků, tak ty si určitě vezmu taky. Všichni jsou nahoře. Jo. Všichni jsou nahoře, takže úplně v pohodě. Okej. Jo, takže tady další, úžasný, nazdar. Tak, kdo tu máme dál? Řekni mi, až budeš mít málo času, jo? Já ti řeknu, kde je člověk. A nevšimneš. Jo, tady je radikál, nazdar. Rádio, pojď sem. Ty vole, to si děláš srandu, ne? Radikale, bože můj, dík jsem byl vedle tebe, já nevím, co to zase bylo zabugovaný, tyjo. Nevím, ale chtěla jsem ti poradit. Holka jedna seděla celou dobu pod stolem a ty si přes ten stůl celou dobu chodil. Já jsem si myslel, že je zabitá právě celou jo, dobu. Jo, vypadala tak, ale ne, byla živá. Byla živá. No, tak to je skem. No. A je dobrá schopka jako na jednu stranu, jako člověk, když máš jako dobrý skin, když prostě abyste se schovali, že jo, pod co si budeme podle pou je největší tma, tak přesně teďka to tak bylo trošku podobný. Že člověk jako, nebyl jistý, stále živá. Jinak mám už 39 vajec. Ty vole, ty máš ale vajíček, Vendo.
Dáme si poslední hru. Třeba budu, třeba nebudu, nevadí, budu se snažit samozřejmě získat co nejvíc. Nejsem, mám 9%, tak to je pěkně jako na homebuy. Ale to nevadí, získáme si krásné kraslice. Ne nějaký teda, doufám, že hned tak cípnu, že jo, ale to je hotovo. Aspoň si byla určitě poctěna tím, že jsem byl já. A rozhodně jo. Vlastně mi to bylo jedno, ale to nevadí. Prosím. Stává se, stává se. Tady by mohly být vajíčka. Nejsou tam vajíčka. Jdeme sem zpátky dopředu. Tady je stejně nejvíc lidí. Co si budem, jako, buď máte štěstí to, že vás zabije murdr někde v zákoutí, kde jste sami obklíčení a takhle. A nebo prostě vás totálně sejme tady v té, jakoby, rádoby hlavní místnosti nebo hlavního spotu, kde se nachází nejvíc lidí. Takže, jako, ono, jako výhoda, nevýhoda, nevím, asi záleží. Nebo já většinou vždycky chodím. Já jsem pro tentokrát se zakempil. A pro tentokrát jsi se zakempil, jo? Jo. Já si aspoň se zberu teda těch 20 vajíček, sice teda žádnou věc nedostanu, tady jde za mnou blondýna, tak jako mám z ní takový jako blbý pocit, ale dobrý zahlad. A jak máte získat tyhle ty dvě vajíčka? Jak jako máte získat? To je nějaký hovoř. To je prostě, oni jsou tam zastrčený a nedostanete. Tak. Tam nechte. Je tam nechte. A že mi? Váže, mám 14 vajec a ani mi tě to nenechají dozbírat. Nevím, kdo ani byl. Takže asi Mordr byl nic moc a nezvládl to, nebo nevím. Nebo prostě tady, no jasný, nějaký mňau, arsi mňau. Haha, dobře, tak. No nic, já bych to teda asi ukončila. Představili jsme si velikonoční update, který teda už je jakoby za námi. Řekla bych, že do pár dnů skončí, ale samozřejmě gratuluju těm, kteří teda sbírali vajíčka, snad jste jich sebrali i dostatečně, abyste teda něco získali. My takový nejsme, takže tak. Uvidíme se příště, mějte se krásně a čus. Čus.